Čus lidi, já jsem Legion303, zase po dlouhé době vás vítám u nějakého videa. Toto je Pet Simulator 99, už jsem trošku farmil, no. Mám jeden rebirth, moji peti taky trošku dobří, teďka jsem možná trochu pekoval, ale toho se nevšímejte. A v tomhle videu bych vám chtěl ukázat pár zajímavostí o Pet Simulatoru 99, nebo zajímavostí faktů. A první věc je, že Trading Plazu, pokud si říkáte a nemáte ještě jeden rebirth, tak tady tuhle lokaci si můžete odemknout až od prvního rebirthu. A neutracil jsem žádné robuxy. Je to úplně lehké získat ten první rebirth v podstatě, pokud máte už nějaké ty lepší pety. A pak tady můžete jít do Trading Plazy, tu si rovnou ukážem. OK, tak jsme v Trading Plaze. No a tady jsou takové tak prostě blbosti zase, stánky tady co si můžete kupovat. Nejdražší stánek, co si tady můžete koupit za gemy, tak stojí 500 000 gemů. Jako to je hodně, no, to je na nový ten. Co to zase je, počkej, tak. A pak tady není tady Dark Matter, co mě celkem naštval, protože tito peti jsou všichni rainbow, jo. A co tady prodávají? Se kouknu jenom. Ty kaps. OK, tak já tady taky si možná udělám stánek. Počkejte. Ale nevím. Ty jo, tady prodávají to. Dobře, tak to mi... Dobře lidi, tak Trading Plaza zatím ne. Nebudu moc ukazovat, protože tady ještě neznám moc od těch petů ceny. Ale takže jdeme zpátky do normálního světa. OK lidi, tak jsme tady, máme pár giftů, to si rovnou vyzvednu. OK, pár giftů. Ze začátku tady budete dostávat tyto coiny. Takže ty, prostě klasik. Potom, když pojedeme trošku dál lidi, tak si, jo, a zajímavost je, že si ještě můžete kupovat pety na equipnutí. Což je strašně hustý, minulé to bylo prostě buď za index nebo za robuxy. Ale to je strašně výborné, že si tady můžeme kupovat pety na equipnutí. Já každopádně mám 15 petů equipných a jo, pak tady jsou takovéhle parkoury, to teďka ukazovat moc nechci. Ale třeba tady když zničím tuto trubu, dobře, nebo tady na rožku, tady budete získávat i gold bary za 1 milion těchto coinů. A po těch gold bar, jo, pak tady máte ještě gold pety, ale po těch gold barech budete získávat tady tyhle. To je platinum coin za 1 milion gold barů. Jo, tady toto. A pak budete získávat tyto cihličky a to je platinum bar, který máte taky za 1 milion těch prostě platinum coin. Je co vyzvedná. A já každopádně, mě se asi ještě možná ještě někteří nevíte, ale možná už někteří víte, co je to tady v tomhle rebirth, tak to vám teďka pěkně ukážu. Jsem v poslední lokaci a tady je rebirth 2, protože v nějaké 25. lokaci je první rebirth. To si dáte a dostanete různé věci a já vám teďka asi ukážu, nebo takhle. Hele, já to nemůžu. Dobře, dostanete nějaký toto, pak síla petu bude 85% větší, což je hodně, rewardy, něco, auto hedge, že budete rychle ty pety, a aktivujete pet, dobře, toto nevím, ale koukejte, dám rebirth, vzletu do vzduchu, a lidi, dostal jsem toto všechno. Pošel, já jsem dostal auto, heč. Dobře, a jak se mám jako věc? Hele, 20, no ok. Pár věcí tady. A, ale koukejte, zůstaly mi moji peti, zůstaly mi gemy. Jediné, co se mi vynulovalo, tak jsou lokace. Ale teďka už to podle mě nebude jakože tak těžké na farmy. Vajíčka se vynulovily. A pak tady máme ještě v inventáři, tady máme tyto blbosti,
třeba teďka legendární koniak, já dám tady ten basicky, tady se nám spawnu, a teďka zničíme trošku pointů, 500 jakýchkoliv těch, a mezi tím to budou ničit, tak my se koupneme tady na poušny, ty si tady taky můžete odbít prostě, a pak knížky, no já ten coin žalar asi nebudu dělat, a pak knížky. Já jsem každopádně teďka pekoval vajíčka, takže jsem si dal lucky knížky, ale doporučuju pro některé, co si to nechávají v offscreenu hrát, tak doporučuju si nedávat tyto nějaké ty nejlepší, ale přečtěte si, co na nich je. A já tady mám třeba coiny 3, že budu dostávat 3x více coinů, a ještě si aktivuju strong pet, že budou mít 5 prostě větší sílu. A to se vyplatí, jakože tyhle prostě tyhle boosty v podstatě. A pak si to takhle můžete zase jít do další arey, a to je klasika. A tady tenhle auto hatch na to počkej. Otevřeme si toto vajíčko. A teď zapneme auto hatch. Yes. Dobře. A pojďme. A počkejte. Schválně. Wow. Dobře, tak po druhém rebirtu dostanete sami automaticky auto hatch. Tak to jsem nevěděl ani já, ale je to fakt hodně kruto přísný. A mezi tím, co tady budu chvilku otevírat lokace, tak byste určitě měli dát like a odběr. A pokud dáte like a odběr teďka, nebo stačí like, tak se nám teďka, tak a my se portneme do 25. lokace. Okay. OK lidi, tak jsem v 25. lokaci, moc to netrvalo s těmi petama. A tady máme zase Rebirth 1, ale tam už já nemůžu, protože já už jsem dal první Rebirth a i druhý. A co mě ještě zaujalo, tak jsou třeba tady tyhle minihry. Tady tyhle Atlantis. To vám moc teďka nechci ukazovat, protože je to na dlouho zaproje a je to ultra nudné. Tam se moc nevyplatí ani chodit, nic moc za to nedostanete. Takže tam bych nedoporučoval chodit. Pak tady máte daycare, tam jsem si dal už pár petů. A tady tyhle tunely, které vás jakože urychlí vám vaši cestu, ale já je moc nepoužívám, já používám spíš ty teleporty, ale jungle obby třeba tady je, to je podle mě asi nejtěžší obíčko, ale možná se to ani taky moc nevyplácí. Ukáž, koukneme se, co tady můžeme dostat. Posuň se. No, nic moc. No, i když. Ne, těchto věcí se prostě nevyplácí chodit do těch parkourů, do těch miniher. Zaprvé vám to zabere dost času a věřte mi, že z těch obíček jsem, s těma obíčkama jsem obětoval hodně úsilí, ale pak je tady tohle a to už se celkem vyplatí jako. Ze začátku jako tady máte tenhle pytel peněz, coinu, gemu, ale my si to můžeme rovnou vyzkoušet a já jsem to zkoušel a občas mi to vyšlo tak, že jsem prostě celou dobu běžel. Nebo chodil rovně. No, a tak teďka mi to zrovna nevyšlo. A když prostě šlápnete na špatné políčko, ale což vy nevíte, jestli to je špatné nebo ne, tak vás to takhle hezky odbouchne. Hej, ale... Dobře. Chill. Wow, try hard. Wowie, tak jsem tu a vidíte, dostal jsem prostě gemy. Prostě tady tohle se podle mě nejvíce vyplatí, tady tohle. A hoverboard, ten taky dostanete, co to zase je? A hoverboard, ten taky dostanete zadarmo, protože v prvním rebirtu si tady v těchto rewardech si můžete odemknout hoverboard tady na posledním tom. A to se vám odemyká tak, že budete plnit tady tyhle úkoly. Já jsem jich každopádně pár splnil a pak tady se ještě v nějakých lokacích, většinou ob dvě, ob tři lokace, máte takovéhle upgradey za gemy,
Takže se tady vyplatí mít co nejvíce gemů, jak v Pet Simulatoru X. A... no... vyplatí se tady mít hodně gemů. Můžete si kupovat vajíčka, cokoliv. A... já každopádně půjdu asi do té... dobře, tak nepůjdu. Jo, a můžeme si rovnou ukázat aj nějaké to obíčko, když už jsme tu. A no vlastně, když už jsme tu. Toto je, toto, to jungle obě je podle mě nejtěžší obíčko. Tady máme to první obíčko, já jsem ho osobně dal za, ukáž, ne, za kolik jsem ho osobně dal. Můžete se schválně koknout. No za 23,85 sekund. Tak jsem to dal, no. Na první pokus samozřejmě. Na první pokus jsem to dal. A toto jsou možná asi, nebo vlastně ještě to nejsou všechny zajímavosti. Kromě tady těchto pouštů, tak tady máte třeba kačenky. To teďka ne, třeba bombu, tu si rovnou odpálíme. Aha, jsme odpálili. Dobře, lidi, pár bomb jsem tady odpálil, ale chtěl jsem říct, že tady ještě na ty knížky, ty mě teďka moc nezajímají, to už jsem vám vysvětloval, ale tady máte třeba lopatky, jo, tady můžete rybařit, to kutat. No ale pak tu máte aj takovéhle vlaječky, každopádně. Taky si moc nevím sám, k čemu jsou, ale už jsem to zjistil a je to na to, že pokud se přečtete, pokud budete chytí a přečtete si tady něco u té vlaječky, třeba Diamond Flight, tak to znamená, že se vám tam bude spawnovat hodně diamantů na té lokaci, na kterou to položíte. Máte to sice jenom na 5 minut, ale pro některé, kteří hodně dlouho farmí, tak se to vyplatí a budete mít ještě zdvojnásobené ty gemy, které získáte. Ale tohle asi bude možná konec videa. Dejte like, odběr, bude se na vás těšit asi v Rocket Leagueu. Já se s vámi loučím s novou lokací a čau!